Dobrý večer, děkuji všem. Děkuji uctivě, dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Teď jsem si všiml, zahraniční novináři se zaobírali tím, jak máme v autech dotykový displej, nakolik je to užitečný, neužitečný. České noviny to hbitě opisovali, takže to bylo i v českých novinách potom. A mě zaujalo, že oni udělali takovej test schválně a zadali ten úkol. Měli jste aktivovat vyhřívané sedadlo, zvýšit teplotu o 2 stupně a spustit rozmrazovač. Pak zapnout rádio, naladit konkrétní stanici, vynulovat palubní počítač a snížit osvětlení přístrojů na nejslabší nastavení. Tak s dotykovým displejem to v průměru trvalo těm lidem kolem 30 sekund. A ten, co to dělal v 18 let starým voze, který měl jenom tlačítka, tomu to trvalo 10. Ale to není všechno. Já mám v autě taky tyhle ty čidla různý, nebo to, a mám takový to, jsem si říkal, že to je dobrý, když přejedu plnou čáru, tak ono to dělá, jako vrať se. A někdy dokonce, když zatáčíte, tak tolik ne, a tak. Ale vrchol byly nějaký problémy na dálnici, no tak já tu čáru, tam byly nějaký překážky a to, a ono mi to hlásí, přijel si plnou čáru. A najednou mě to napsalo. Už po několikáty jsi přejel plnou čáru, prostuduj si příručku k užívání vozidla. Já říkám, ty hajzle, já tě koupil.